Hráči a hráčky, vítám vás u nového videa. Tentokrát tu je u Sám doma a máš to pro všichni znáte Sám doma, je to můj příběh a jo, můžeme jít na to. Dobré ráno. To se umít. Tak. A jdu se podívat, dneska jsou Vánoce. Mamka a taťka musí být už dole. Ahoj, Kevine. Ahoj, mami. Letíme si teda na tu dovolenou, že? Jo, ale ty bohužel budeš muset dneska spát na půdě. Co? Proč já? Nenávidím vás. Ach jo. Nestíháme, rychle musíme na letiště. Nestíháme, rychle. A kde máme auto? Auto? Tady, jo. Můžu jít. A hezky musí to být na naší barvu. Jedem. Jsme tu všichni? Jo. Dobře, tak musíme rychle jet. Ať to stihneme. Tak. New York, tak. Máme zavazadlo. Prosím vás, máme tady, jo, můžete jít. Dobře, rychle, pojďme. Tak. Máme pocit, že jsme na něco zapomněli. Neboj se, nezapomněli jsme na nic, OK. Čekaj. Gruben. Jdu se třeba kouknout na telku. Tady jsou televizní zprávy. Hlavní vykrádačky vykrádají celé obchody. Byt váma si zabezpečím dům, aby vás nevykradli. Tak to se rychle musím zabezpečit dům. Co vám dělat? Takže takhle. Hop. A to je hotovo. Jdu se koukat na telku. Jo, a byt váma jí zabarikadujeme okna. No, to nestačí. Rychle něco dělat. Nikdo tady není. Jo? Tak rychle, hop. Jsem chtěl takhle. Kde jsou sakra ty prky, no?
kam jsem je dal, musím je nějak vylovit ze sklepa. Tak tady. Hop, hop, hop. Tak. A mám je. A jdu zabezpečit dům. Hop, hop, hop. Hop. Takhle, takhle. Takhle jsem to ještě nezabezpečil. Ježiš, tady toho tolik je. Tady si dáme boom. To je až moc toho. Hop, hop. Takže tady by měl být volný dům, že tu nikdo by neměl být. Proč je zamkli? No nic, vytadla jsem ho. Tak vytadla se nedvese. A jdu zkusit tady někoho najít. Proč je to tu tak zabarikadované? No nic. Takže tady vemu počítač, mobil, tablet, tak. Ukradnu jim celou telku. Tak. Dám si to do mého auta. Tak. No. A zatím odjedu a potom si jedu večer. To není moje, tady na ten stole, to není moje. Hej, tady jsou mega volny, ok. To jak si barikováda. Tam je ta garáž. Jede si chytl. Co mám dělat, co mám dělat? Bankova outfit. Tak. Dnešní televizní zprávy. Dneska banditky vykradly 8 domů. Nevíme, kde to bylo, ale víme, v jakém městě, v Brookhavenu. Pokud byste věděli o tom víc, informujte policajty. Počkej, děj si.
Lidi, oni mají 2 telky, jo? Aha. No nic, můžeme jít. Tak co vás budu dělat, když teď? Haló, je někdo doma? No, ano. Dobrý den, mám pro vás poštu, pane Kevine. Děkuji. Naschle. Tak, jdu jim poslat vyhružený dopis. Kde mají tu schránku? Tady. Tak, už je to posláno a teďka musím jenom odjíždět. Tak. Tak já se kouknu. No. Není něco v poště, ale koukám něco v poště. Ještě k nám věci. Nechápu. Dejte nám věci. No co jo, no. Nedám vám nic. Takže naplánuju jak na bandity. Musím se ale nejprve někam napsat a vytisknout. Tak, napíšu to. Hlášení, zničili nám radnici. Tak, vytisknu jsem to a jdu to poslat všem Brookhavenu. Tady do domu. O 1-2 hodiny později. Tak, už jedu, jak jsem slibovala. Tak. Už vím, kde mají save, no tak ho vykradu. Co to je? Zají No nic. Kdo tu dal to jídlo? Kde je ten safe? Jo, vlastně tady. Tak. Tak. Vykradu peníze. Tak. A mám tě. Nezdrhej mi. Co? Kam zmizel? Kde je? Doufám, že nezavolá policajty. Radši odjíždím rychle.
město Brookhaven. Budu vykrádat přebavlivé topy, možná i se tady někdy vrátím. Ale teďka hlavně musím opustit Brookhaven. Tak, tady vylezt a opustila jsem Brookhaven, naschle. Tak, už přijíždím. Doufám, že se Kevin až moc nestrachoval. Tak. Kevine! Kevin není doma! Se vám video líbilo, zanechte like, odběr a zvoneček. Mě to moc velmi potěší a dneska se mnou ve videu byl Dominik. A Čau. Budete mít prostě jeho kanál v popisku. Že, Dominiku? A jestli chcete pokračování, dejte tady aspoň 5 lajků. No jo. Zatím čau!